Proč nemůžu Marksmana? Jeden člověk musí přijít do spoje. Ještě jeden člověk přijde. My jdeme Němce, že? Amíky. Amíky. Tak, do jaký mám mít skvody? Dvojka. Dvojka. Já svítavý. Dobře. Jo, mám si vzít radio nebo Patriot si vezmeme radio? Já hrát hraju za medika, jestli můžu. Já vemu radio. A. Oh. Super. Je to nahoře. Jo, centra. Zákop. Jsou na konci zákopu. Pěkně udruje. Šel podle mě jeden tím podchodem. Jo, jeden tam vlezl. Ne, furt je u co v chodu. Jsem skrou to bez svíťák. Mám dva na tom severu. Půjčuje jižní... Chodím jim tom granáte do zákovu. Sniper je na jihu. Jenom zákopu. Jdem centralu, jdem. Jak jsou ty ruiny? Dostal jsem jednoho. Dort svíťák. Jdu na kličku. Už by tam měli být mrtví drtiči. Dva v zákopech na jihu. Mají central. FGčko na sever. FGčko je dead. Nice. Kdo to byl v té věži? Jo. Jsem na jihu, sundal jsem asi snipera. Ne, snajpera ne. Svíťák můžu svičnou kit zatím, když nepotřebuje rádio, nebo potřebuješ rádio? Můžeš přeskout. Kapuješ svíťáku? Ne, nekapu, já se musím jinout. Jsem na jihu, jo? Pušnul jsem celou lineu. Dostal jsem jednu. Pokusím zvednout, kde byl. Karlote, půjde ti jeden. Někde u těch křoví tady byl. FGčka se napušuje relíčko. Někdo má 80. Jo, zase tam může to FGčko. Na jistě, 80. Kdy to může projít ten barák, kde jsou dveře? Kopkou uděláme rally. Bazooka nebo gamanou zniště tu jejich 80 zpíšku. Kamu, jak to že mě vidí, vole. Je v keří na 20 od centrálu. Teď z ní vylez. Ne, počkej mu ten možná relíčko. U tý 880. Já tam pošlu, zkus to je zničená, mám ji. Na něho nadám tím browningem ten. Mám dva na tom severu, možná zkuste pošnout od centrálu. A do zákopy, ale tam je to hard. Pouli se na mejně, teďka jich několik jde. Jenom v keři na 25 se přibližně. U té věže. Jsou na centrál. Dobře. Ta je asi nelež, to je... Chceš mu sledět. Jdu do křoví. Máš ho tam vlevo od sebe. Já vím. Kurba. Dostal má. Barák, bacha. Ježišmar. Jau. Já ti zkusím zvednout, kachnu. Jo, já se vás taky pokusím zvednout, ten se musím dát dokupy. Tak nám. Ne, bacha, ty tam, oni tam spem ukranský. Ty vole, to mi se mrsknul nejda, jsem hotovej. A rally no, taky. Pro... Jde, jo. Mám ho. Na tom drtičovém budem mrtvý. Možná bude ale další. Mám se na relíčko. A potřebujem relíčko, on stejně trvá 30 sekund, tady máš instantní spawn. Myslím, že to je sniper, nevím jestli jsem dostal granátem, možná jsme se tradili. Na schody. Ale mají gevera. Kempuje breaku, tak je T-čko, kříží se tam křoví. Začíná to
Sniper na věži sniper. Ano, ano. Zkusím modu, zkusím modu. Nahoře? Jo, nahoře byl. Obcházej z jihu. Jsou u baráku v jihu. Nikdo ho dostal. Jo, není. Už je mrtvej. Jo, tak jsem hodně trochu. Víš čistý. Ten kde je v trenčině, kdo tam dá. Utočí na centrál. Ty vole, vylepil. Kdo vás z věže? Běžím na tu centrálu. Pokusím se sundávat, ty co tam pobíží. MP40 na centrál. Běžíme to bůžtěl. Garant. Teda ne, garant, gever. Je dole, je dole. Je dole? Jsi mulej mě zvěže. Ten, co byl za rohem, je dole. Jo. Utočíme na... Budu hlídat tunel. Ok, hlídám předek Eastu. Někdo blízko, na jihu, v baráku. Dostal jsem pero na bodě. Bacha, mám pomoc na bod. Bacha svíťák z Eastu, já si půjdu každou chvilkou. Jsou na druhé straně centrálu. Já v zákopu, v zákopy pošuju. Amerik, možná někdo za tebou, nechom ty jistý. Ne, ne, vedle. Vedle já mě. Já už jsem... Se mě tady dostával ze severu, Ivo, o mě ale už o mě asi věděj. Je tam za tím barák. Půjdou přes tunel. Se nám všichni mrtví. Už tam běží. Zkusím tam hodit Gransk. Rádio za mnou, Amrik. Jo. Na severu jsem jednoho sejmul. Jeden na věži asi? Kam na věž, a dostal mě tam v baráku. Kuba. Jsou u centrály, už v těch zákopech. Le Atelier. Jistý? Zase nám půjdou po Erličku, svíťák z Eastu. Obsadili zase centrál. Jsou na jihu na baráku, jo? Píči hodka. Jich barák, je odstřelovač jíst od našeho ledička. Pachár, sniper na jistu. Asi tady hodím smoke, ne? Já tě healnu. Někdo k té věži, ať nás nepušnou i tak. Jo, je tam, je tam, je tam, u věže, dostal jsem ho. Nice. Nemáš ho? Jo, jo. Nice. Mám to zkusit smoknout, zkusit to pušnout, zkusím to... Kurva. Já se nikdo dostal. Já se tě pokusím zvednout, jen si přebiju. Ok, dík. Mají tam MG. Jsem lehce v keře. Jo, jo, už jsem u tebe. Au. Asi až tě zvednu, tak zapluji za mnou do toho keře. Já tě dohýluju. Já si budu muset obsadit ty bráky, ten lateriér, to jsou. Jo. Já v tom lateriér mě naposledy dostanu. Tak se ani nahý. Smr. Uvěř, že je furt někde. Tam někdo musí mít asi relíčku. A granát jsem letěl. A přijde mi, že ten later mají taky zakempený. Já tě zvednu svítěku. Vole, já si kouknu malou zkušku. Ne, dostal mě. Je tam. Blem. Mám to rádio, je tady ještě někdo jeden. Zákopu na první straně. MP6 na centrum down. Zatím. Za
smoknout ty okna. Centrál clear. Mají v tom dolním baráku laterer někde týpka. Oni snipí to centrálu z těch baráků. Zase uběže jich pár. Uběže. Brání někdo, prosím. Au, je tam ještě rádio. Je tam rádio na mě. V kroví vlevo. Se to drží u těch domů. Půjdou podél kroví, sniper to kryje. Máme minutu a půl, musíme tu centrálu. Z tunelu z jihu je to nejjednodušší. Je no. Zkuste se schovka Ameriky, si můžete přes tunel to obsadit. Ne, nechoď, no. Granát. Měl by tam kempit u té centrály hnedka napravo, jak vyjdete z tunelu. Já jsem tam jednoho teďka zabil. Je nad náma, je nad náma. Budou teď pušovat brky od mene. Zkusit to obsadit, jestli to obsadíte, tak to máme. Minuta. Pozor. Běžem. Hej, čurák, on tam kempí za tím výlezem z tunelu, za tou zítkou v křoví, granadír, to je safe. Já, od někde jsem to dostal. Zkusím tě zvednout armíku. Jo. Měl bych i down. Zase mi tam něco kupilo to. Teď se stařím, pušujte centrál. Budou tyhu. Kašlete na jejich centrál. To piči, tam jde. Díky. Oni kempí nad tím vchodem, ne? Vole! Kempí, no a hazí tam granáty, furt. Ale já seru na granáty, já si tam potřebuji akrát vyskočit. Jde u tebe, jde u tebe. Vamo. 7, 6, 5. A dobrá hra, bavilo mě to. GG. Škoda. Jsme se až tak neprohráli. Jako na to, že měli 30 bodů navíc, tak jo. To samý minul, že? To je ten jeden cap, no.